Jsme někde za půlkou uprostřed tropických a deštných pralesů. Je to celkem fajn, protože nikdo moc jako neoxiduje, žádný auta, takže pohoda. No a zatím to docela šlape, sám jsem docela milé překvapený, takže nějakých ani ne 10 snad a pojďme si pěkně kam potom zase nafutrovat, takže nás sdílím. A zajímavý tady bude sehnat docela cigára, protože v neděli mají zavřeno, jsem dostal tip. A to je smutnější. Uvidíme. Benzínky snad tady mají taky. Čau.